Největší česká hard and heavy legenda Citron vyráží na Supise Slétají Tour 2021. Rokový nářez v 10 různých městech zpestří Unplugged pasáž a jako speciální host vystoupí slovenská symphonic metalová parta Symphobia. Každý návštěvník koncertu obdrží jako dárek maxi single. Podzimní oslava roku se blíží. Citron Supise Slétají Tour 2021. Vstupenky na www.mastersofrock.cz nebo v předprodejních sítích.